Tak, aby ty videa nebyly tak dlouhý, tak jsme si tady udělali asi 5-sekundovou pauzu. A ji ještě vyplním trošku pitím. Protože pitní režim je důležitý. Tak, jdeme na další boxík. Jdeme na to přece jenom trošku rychlejší, ty řadovky už jsme se teď ukázali v tom prvním boxíku. Tady vezmeme trošku víc hudka, aby jsme zkusíme dostat aspoň dva boxy do jednoho videa. Těch videí není úplně tolik. Tak. Sup. Tak. Doufujeme, že druhý boxík přinese přeci jenom trošku něco navíc. Tak, vezmeme to opravdu trošku hrutno. Takže Danny Heatley, Jaroslav Halák, St. Louis, Sakukuj Anaheim, Eric Johnson, Colorado Avalanche, Miren Carton, Rookie Steven Pini za to, Vancouver, ten se nemohl chopit, že prosadit s tímhle jménem, Guy Carbono, Montreal Canadiens. Tak, tady parádní radovka pro nás Ondra Pavelec, Winnipeg, aktuálně výborná forma, Mika Zibanejad, Taylor Hall, Edmonton Oilers, James, to je Jamie Benn, Dallas. Tady máme, sice to není úplně parádní jméno, ale ta limitace je shortprintová, je to 7/99, je to Ryan Stanton, rookie Chicago Blackhawks. To dobrá podpisovka. Chris Chelios, Chicago Blackhawks opět, reklama na Game Center Live. Phil Kessel, Toronto, TJ Oshie, St. Louis, Logan Couture, San Jose, Martin Brodor, New Jersey a Oliver Ekman-Nelson na paralelce Prism. Guy Lafleur, Montreal Canadiens. Jonathan Taves, Chicago, James Neal, Pittsburgh, Alexander Jomin. A tady je parádní karta. Tohle jsou opravdu jedny z těch nejlepších karet, které v té sérii jsou. Jsou to Freezer a v tomto případě jedno z vůbec nejlepších jmen, aktuálně nejlepší golman NHL, Carey Price. V tomto případě bez limitace, ale opravdu je to úžasná karta. Karton. John Mews, to je rookie Carolina Hurricanes. A Bobby Clark na řadovce. Mark Stahl, New York Rangers. Jason Spezza, Ottawa. Adam Henrik, New Jersey Devils, Jordan Stahl, Carolina. A tady máme parádní trefu, i když to jméno taky není teda úplně bohu jaký, ale limitace 17/25. To je velká raritka. A je to Zach Dalp, Carolina Hurricanes na Youth Explosions. Takže opravdu parádní hitík. Přiznám se, že 25-kový jsem ještě naživo úplně neviděl. Takže dobrá karta pro Carolina Hurricanes. Patrick Roy na řadovce, Montreal Canadiens. Tukaras Boston, Marian Gáborík, v tomto případě v Kolumbusu. Tady máme karty z Glenn Cross. Tady je parádní insertík a vidím, že dva za sebou, to je docela zajímavý. Asi není úplně standardem, první je Fire on Ice Tukarask Boston Bruins, opravdu nádherná karta. A hned za ní, teda to je pro mě docela překvapení, ale to je nováček, Fire on Ice Damien Brunner, který už zmizel z NHL, to je ještě v Detroit Red Wings. Paralelka Prism Roberto Longo a řadovka Mike Richter, ten balíček byl teda hodně povedený, Game Center Live. No a my už jdeme na ten druhý minibox. Je to takový trošku vlažnější, takže doufám, že teď přitvrdíme. Brandon Dubinsky, Columbus, Jeffrey Upul, Toronto, Ryan Kessler, Vancouver, Patrick Hornquist, Nashville, tady máme kartonek, Steve Oleksy, Washington Capitals rookie a Stevie Eiserman, legenda NHL, na řadovce. Tak, tady máme Sean Couturier, Philadelphia, jeho kolega Claude Giroux, Tomáš Vaněk, a teď koukám na je to řadovka,
Anders Lindbäck. A máme tady 314/399, to znamená podpisovka, ruký podpisovka Frank Corrado, mohli bychom říct Corrado Catani, a Vancouver Canucks, ruký podpisovka, v tomto případě úplně ne extra jméno, Brian Leach na řadovce. Henrik Lundqvist na řadovce, Antti Niemi, Ryan Getzlaf, Gabriel Landesko a paralelka Prism, Sergej Bobrovský, Grant Fuhr na řadovce. Balíček je hodně tlustý, ale to jenom kartonem. Jonas Hiller, Anaheim, Zach Perizí, Minnesota, Bobby Ryan. A opět tady máme Cornerstone. Možná řekneme bohužel stejný, jako už jsme vytáhli, jenom to je docela škoda, že se v caseu objeví dvakrát takhle parádní karta, takže druhá karta úplně stejná pro Chicago Blackhawks, je to Jonathan Taves. Rookie Jason Nicholson, Philadelphia Flyers, Brad Hall na řadovce, ještě Game Center Life. Tak, tady máme David Backes, St. Louis kapitán, Shane Doan, opět kapitán Phoenixu, Mike Fisher, Nashville, Eric Stahl. A tady máme parádní kartu, to je opět David Backes. Je to podepsaná jersey karta. Limitace je tam 13/20. To je opravdu parádní trefa. A já tady zkusím takhle ukázat tu limitaci, takže perfektní karta kapitána St. Louis. Tak, tady ještě máme Stana Mikitu na řadovce. Takže balíček Davida Backese, dvakrát v jednom balíčku. Tak a poslední balíček z tohoto boxu, Ryan Johansson, Brooks Lake, Chris Letang. A tady máme Nathan Beaulieu. Já jsem myslel, že tam bude nějaká limitace, ale není. Je to rookie karta, opět parádní pro Montreal, Nathan Beaulieu. Paralelka Prism, Milan Lučič. A Mark Messier na řadovce. Tenhle boxík já si troufnu říct, že byl o něco lepší. Když to zase rychle zrekapitulujeme, tak je tady Milan Lučič na paralelce Prism, Nathan Beaulieu, Fire on Ice, tohle to je určitě parádní trefa David Backes, Jason Nicholson, rookie Philadelphia, Cornerstone, Jonathan Taves, paralelka Prism, Sergej Bobrovský, Frank Corrado na limitaci 399, rookie Washingtonu, Steve Oleksii, rookie Washingtonu, Roberto Longo, paralelka Prism, Damian Brunner, Detroit Red Wings, rookie, Fire on Ice, insert to Karask, Youth Explosion, Zach Dalp, limitace parádní, 17/25, John Muse z Caroliny, pak tady máme Freezer z Carey Price, to je opravdu parádní karta, abych řekl, že přestože David Backes je dobrá trefa, tak tohle to je jedna z těch nejlepších karet zatím vyndaných, Oliver Ekman-Larsson na paralelce Prism, Ryan Stanton, shotprintový ruky Chicago, jméno 99, Steve Pinzetta z Vancouver Canucks, Milan Lučič, paralelka Prism a to je všechno. Já myslím, že tenhle druhý boxík byl už mnohem lepší a skutečně jsme trošku přitvrdili, jak jsme si přáli. Tak, vybereme třetí a zkusíme ho zvládnout do jednoho videa. Takže to je opravdu hopem. Jak ten, kdo ty karty ještě naživo neviděl, tak můžu opravdu slíbit, že se mu budou strašně líbit, protože opravdu to je nádhera. Takže to je vůbec jedno z těch nejlepších, co se povedlo firmě Panini, nebo co vůbec vyrobila firma Panini. Tak na zem kadry Toronto, Evgeny Malkin, Pittsburgh, Mike Fisher, Nashville a tady je parádní inzertí Honorx Selection, Jari Kury, Edmonton Oilers, opravdu nádherná karta. Tak dáváme na stranu, ještě Ryan Getzlaf na paralelce Prism, první páren z Philadelphia, Game Center Life vyhazujem. Corey Crawford z Chicago, Jimmy Howard z Detroitu, Steven Stamkos z Stampy a tady je nějaká parádička, opravdu velká parádička, a i s velice slušným jménem, Leo Komarov z
Toronto Maple Leafs, jak vidíte, rookie karta limitace 1/25, to je parádní trefa pro Toronto. Prázdný karton, a máme tady Matthew Konena z Philadelphia rookie, Igor Larionov na řadovce Detroit. Tak. Brian Gionta Montreal, Nicholas Cronwell Detroit, Sam Gagne Edmonton. Padl nám tady Eric Cole, vidím tady limitaci 354/399, což značí podpisovku rookie, je to Chris Brown z Phoenixu Coyotes, nebo dneska Arizony. Darrell Sittler Toronto. Tohle je James Reimer, Zdeno Chára na řadovce, Mikael Grabner, Jakob Markström a John Muse na paralel Prism rookie, myslím, že první karta zatím rookie v Prism verzi, Joe Sakic Colorado. Luke Shen Philadelphia, Daniel Seri Vancouver, Nevan Dubnik. Tady máme parádní inzer pro Otavu, je to Mika Zibanejad, dneska už stabilní člen. Není to takový ten bezejmenej nováček, takže paráda, je to future karta, future inzer. Opět jeden kartonek, Carter Banks, Calgary Flames na rookie kartě, Bobby Hall na řadovce. Game Center vyhazujeme. Poslední balíček. Prvního miniboxu skrývá něco hodně tlustého, tak doufám, že to bude stát za to. Rick Nash, New York Rangers, Mikael Betker, Phoenix, Eric Gudbranson, Florida, Michael Mallory, Calgary. A tady myslím, že máme hodně něco dobrýho a myslím, že se to bude hodně všem líbit, protože to je Tomáš Hertl, opravdu na parádní kartě, s nádherným pečem, oni tomu v Panini sice říkají Prime, ale tady máme tříbarevný, je to nádherná karta Tomáše Hertla. Gratulujeme tomu, kdo má San Jose, je to i nádherná limitace 9/50. Takže já myslím, že zatím suverénně nejlepší karta a navíc s parádním jménem pro nás, ale i pro NHL Tomáš Hertl. Tak, tu si trošku vychutnáme. Video, nevideo. Respektive délka, nedélka. Ještě se nám schoval Brandon Shanahan z Hartfordu. Tak, první miniboxík byl skvělý, zatím skutečně pořád přitvrzujeme, takže na to bude trend. A i moje asistentka začíná usínat, což je velice nebezpečné, protože nebude mít kdo odklízet balíčky. Tak, David Desjardins z Montrealu, Roberto Longo Vancouver, Oliver Ekman-Larsson Phoenix, nádherná opět, mi se hrozně líbí, já se omlouvám, že teda takhle chválím, ale tady to jsou parádní karty Fire on Ice Damien Brunner. Shane Doe na paralelce Prism a Brian Leach ještě na řadovce, pardon. Tak. Matt Molson, New York Islanders, Steve Mason, Philadelphia, Joe Thornton, San Jose, Adam Henrik, New Jersey, Jason Ackerson, rookie Philadelphia Grand Fuel. No, tak tady mám v ruce úplně extrémně silný balíček. Nevím, jestli je to kartonem, to hned zjistíme. Ryan Callahan, není to kartonem. Corey Perry, Jordan Stahl, koukej, mám, prosím tě, Curtis Glencross. A tady máme Mikael Caruso. Při Caruso show. 117/399, je to podepsaná rookie karta Florida Panthers. Přiznám se, že to hráče jsem ten nezaregistroval, ale pamatuju si pořád Caruso show, tam byl docela známý. Brett Hull ještě na hrovce. Tak. Max Pacioretty, Drew Doughty, Mike Smith, Patrick Hernquist, paralelka Prism Bobby Ryan. Stan Mikita na řadovce, tohle balíčku byla teda jenom jedna paralelka. Tady máme opět nějaký tlustý balíček, ale tady asi to je kartonem. Mikko Koivu, Alexander Stan, Tomáš Vaněk a parádní další karta Freezers, inzerty Golmanů, tady Pekarine. Takže prakticky, já bych řekl dneska, že teď máme už za sebou dva nejlepší Golmany aktuální NHL, Carey Price a Pekuriného.
karton, ještě tady máme Daniela Benka, to je nováček z Nashville, a Mark Messier na řadovce. Tady máme opět něco tlustýho, tady se nám zásobujou. Dustin Byfflen, Niklas Bäckström, Anders Lindbäck, Gabriel Landeskog, a tady máme, já myslím, že hodně dobrý jméno, neříkám, že parádní, hezká limitace 98/99, Stefan Mato, na podepsaný kartě, na podepsaný ruky, opět shortprintová ruky. Je tam Nathan McKinnon, tak všichni skáčem 3 metry vysoko. Tak. Ray Bourque na řadovce. No já myslím, že tenhle boxík se povedl výrazně víc než ty dva dohromady. Když to rychle shrneme, tak je tady Stefan Matol na 99-kový ruky kartě. Ruky Daniel Bank. Freezers Pekarine. Paralelka Prism. Bobby Ryan. Michael Caruso z Floridy, podepsaná karta, limitace 399, Jason Eckelson, rookie Philadelphia, Shane Doan, paralelka Prism, Damien Brunner, Fire on Ice, Detroit Red Wings, tady to je opravdová paráda, myslím, že už teď ten, kdo má San Jose, tak musí být hodně spokojený. Carter Banks, Calgary Flames, Mika Zibanejad, parádní insert v Ottawě, John Muse, paralelka rookie za Carolinu, Chris Brown, rookie karta podepsaná 399, Matthew Konen, rookie Philadelphia, Leo Komarov v parádní limitaci, je to první karta z 25, je to opravdu parádní inzer, Ryan Getzlaff, paralelka Prism a Jari Kury, 100 selections. No, kež by další boxíky z tohohle caseu byly stejně dobrý jako tento. Tak, malá pauza.